Ahoj lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude video, ve kterém se podíváme na myšlenky z knihy The Almanach of Naval Ravikant. Dnes se budu zabírat dvěma podle mě skvělými velkými myšlenkami z této skvělé knihy, jímž autorem je Erik Jorgensen a jaký z názvu knihy vyplývá je Almanachem Navala Ravikanta. Pro ty z vás, kteří Navala neznáte, tak Naval Ravikant je angel investor, podcaster a podnikatel, je nejznámější z pozice CEO společnosti Angelist. Většina lidí ho však bude znát jako blogera či podcastera z jeho podcastu s příznačným názvem Naval, či z populárních podcastů, v nichž byl hostem, jako například podcast Joe Rogana nebo Tima Ferrise. Hodně populární je taktéž jeho YouTube série How to get rich without getting lucky. První myšlenka. If you cannot decide, the answer is no. Pokud se nemůžete rozhodnout, odpověď zní ne. Jedna z nejlepších myšlenek v této knize a právě proto se ocitla v tomto videu, dá se uplatnit úplně na cokoliv, od nákupu věcí, co chceme, přes jídlo, až například třeba po manželství. Tahle myšlenka by nejen mě, ale i spoustě dalších lidí by třeba jen v těch nákupech mohla ušetřit spoustu peněz. V mém příkladě v roce 2020 během korony jsem si chtěl koupit kameru, chtěl jsem začít streamovat, nicméně jsem se nemohl dlouho rozhodnout, nakonec jsem kameru koupil a dopadlo to asi tak, jak možná už očekáváte. Natočil jsem s ní dvě videa, udělal jeden stream a před pár dny jsem ji úspěšně prodal na Bazoši za polovinu ceny. A jak Naval přímo v této knize popisuje, dnes existuje tolik možností, co dělat, co naopak ne, či za co utrácet, že to naše mysl ani není schopná pobrat, kolik reálně těch možností je. Přesně v knize píše. A důvodem je, že moderní společnost je plná možností. Možností jsou tuny a tuny. Žijeme na planetě se 7 miliardami lidí a jsme propojeni s každým na internetu. K dispozici jsou vám stovky tisíc kariér. Existuje tolik možností, nejste biologicky stavěni na to, abyste si uvědomili, kolik vůbec možností existuje. Druhá myšlenka. Hard work is really overrated. How hard you work matters a lot less in the modern economy. Těžká práce je velmi přeceňovaná. Jak tvrdě pracujete, znamená míň a míň v moderní ekonomii. Pákový efekt, to je oč v téhle kapitole běží. Naval v této části mluví o třech typech pákového efektu. Efekt práce, efekt peněz a efekt produktivity bez mezních nákladů na replikaci. Jako příklad téhle myšlenky Naval v knize uvádí toto. Například dobrý softwarový inženýr může pro společnost vytvořit doslova hodnotu $500 milionů tím, že napíše správný malý kousek kódu a vytvoří správnou malou aplikaci. Ale 10 inženýrů pracujících 10x tvrději jen proto, že si vybrali špatný model, špatný produkt, napsali to špatným způsobem, v podstatě ztratil čas. Vstupy neodpovídají výstupům u pracujících s pákovým efektem. Dalším příkladem uvedeným v kapitole je právě kniha samotná. Kdysi by si musel s každým jedním člověkem osobně sejít a předat mu svá moudra. Dnes ale prostřednictvím své knihy může oslovit miliony lidí a nemusí proto dělat vůbec nic. Můj názor je takový, že umět správně využít páky, ať už jakékoliv, je v dnešní době obrovsky důležitý skill, který může člověka vynést k výšinám. Tohle byly dvě velmi zajímavé myšlenky objevující se v knize The Almanach of Naval Ravikant. Mezi další zajímavé myšlenky patří například, pokud řešíte nějaký problém, začněte v začátcích. Pokud se chcete naučit makroekonomii, přečtěte si Adama Smise, von Misese nebo Hayeka. Či další. Naučte se prodávat a naučte se budovat. Pokud zvládnete obojí, budete nezastavitelní. Pokud vás myšlenky, které jsem tady prezentoval, zaujaly a kniha samotná vás zaujala, tak její e-verze je zdarma dostupná přímo na stránce knihy samotné ve formátech MOBI, PDF a EPUB. Po případě se dá kniha samozřejmě koupit v pevné hardcover či měkké paperback verzi, a to například na portálu nejlevnějšiknihy.cz. Pokud se vám video líbilo, neváhejte ho ocenit lajkem, napište mi do komentářů, jaké knihy jste četli, či jaké myšlenky z těchto knih se vám líbí, nebo jestli vás tenhle formát videí baví a chtěli byste vidět další. Jsem moc rád, že jste video dokoukali až sem a budu se na vás u dalšího videa těšit. Ahoj!